několik let se pořádá neoficiální mistrovství hokejistů v golfu. Nejde v něm ale o výhry a vylepšení handicapu. Hlavní cíl je pomoc sportovcům, kteří během kariéry utrpěli vážná zranění. Osmý ročník charitativního turnaje Hockey Charity Golf Cup tak měl podpořit hokejistu Jana Alinče, který utrpěl poranění páteře a je uchrnutý na dolní a částečně i na horní polovinu těla. Jsme sportovci a budeme pomáhat lidem, kteří při sportu přišli k vážnému úrazu. Takže letos osmý ročník a konal se, když jsme ho dokončili pro Honzu Alinče, s kterým jsem z okolností ještě hrál na olympiádě a který byl tady jeden z hráčů, který tady před třemi lety ještě podporovali tuto akci jako na hřišti. Tak já už jsem tady nějaký rok po sobě a vždycky je to super, když se může někomu pomoct a je to za dobrým účelem, takže já nikdy neváhám na takovýhle akce přijet, a protože věřím, že to může někomu pomoct a potkám tady kluky, který třeba já celý rok nevidím nebo nemám šanci potkat někde jinde, takže si myslím, čím víc takovýhle akcí bude, tím líp. Tak já jsem rád, že se tady ty turnaje dělají, že to pomohlo už pár klukům a teď, jak říkáš, je to o to silnější, že s Honzou se znám hodně dobře, nebo že jsme spolu hrávali a o to je asi o něco víc. No. Když můžu, tak samozřejmě se zúčastním pár takovýchhle akcí. Já si myslím, že to je správný, že ty sportovci tady to podporují a za mě jedině dobře. Jak už bylo řečeno, celý turnaj se odehrál jako neoficiální mistrovství hokejistů v golfu. Za krásného počasí se vítězem stal David Havíř. A první místo za 81 ran získává David Havíř! Na druhém místě skončili Jiří Šimánek s 85 ranami, na děleném třetím místě se pak umístili Lukáš Mensator, Jiří Vykoukal a Dušan Salfický s počtem 86 ran. Někteří se ale přesvědčili o tom, že bez tréninku to nejde ani v golfu. Golf jsem dřív hrával dost a bylo to lepší a teď jsem hrál poprvé vlastně letos, už mám méně času. Teď doufám, holky vyrostly trošku, chtějí to zkusit, takže že na to bude víc času, že budu chodit s nima, ale dneska bída. Člověk aspoň zjistí, že se musí trénovat, no, že to bez toho nejde. Ne, já nejsem žádný vášnivý golfista, takže já si spíš jdu fakt pokecat a odpálit si nějaký demíček. My jsme měli už nějak tak předem domluvený, že půjdeme s Filipem Hronkem, s mým agentem Michalem Sivkem a dlouholetým kamarádem už Ondrou Pavelcem, takže věděl jsem, do čeho jdu. Věděl jsem, že bude sranda, že si to užijeme. Hrálo se v krásném prostředí golf resortu Kunětická hora, kde organizátoři předali Janu Alinčovi šek v hodnotě 100 000 korun. Honzovi Alinčovi šek, který se zde vybral a kde se už vybral ještě. Tak my se snažíme vždycky, aby ty lidi tady byli, aby my jsme všichni viděli a vážili si vůbec toho, že můžeme ten sport dělat, vážili si toho života. A právě tou snahou a tou spolupráci mohli podpořit i ostatní. Za 8 ročníků se tak pomohlo na dobrou věc přispět částkou dosahující téměř 800 000 korun. Myslím si, že každá ta částka, která se tady vybere, je jako prospěšná pro ty lidi, že si můžou něčím pomoct. Samozřejmě velký dík partnerům a hráčům, že jsou schopni tyhle ty peníze dát dohromady, my to zorganizujeme, potom ve finále předáme šek, ale já se můžu snažit akci, ale kdyby nebylo partnerů a kluku, že sem přijedou, tak samozřejmě ten turnaj nemůžeme uskutečnit nikdy. Tak já Honzu Alinče úplně osobně neznám a nikdy jsem s ním nehrál, ale samozřejmě vím, co bylo za hokejistu a že hrál dlouhý léta na vysoký úrovni a těm, co k tomu říct. No, já myslím, že moc slov k tomu není moc co dodávat. Asi, že si každý uvědomí, že se to může stát komukoliv a stačí jedna vteřina v tom blbým okamžiku a může se ten život obrátit vzhůru nohama.